30 let života strávil pod zámkem. Dvakrát byl málem popraven. Celé století byl nejpomlouvanější historickou postavou. Vlastní rodina se za něj tak styděla, že na jeho hrob nenechala vyrít jméno. Navzdory tomu zůstává Donácien Alfonse François Marquis de Sade jedinečným literátem a myslitelem, který předběhl svou dobu. Markiz de Sade pocházel ze starobilé provencálské šlechtické rodiny a po své matce byl dokonce zpřízněný s mladší větví burbonského rodu. Narodil se v pařížském paláci Condé 2. června roku 1740. V roce 1755 absolvoval výcvik u lehké jízdy a na bitevních polích sedmileté války později získal hodnost kapitána jezdectva. Miloval sice slečnu de Laury, ale oženil se 17. května 1763 s dcerou prezidenta Berního soudu, slečnou de Montreal. Ta přes všechny skandály a prostopášnosti, které provázely markízů v život, dávala po celou dobu jejich svazku najevo bezvýhradnou manželskou oddanost a Sáde prohlašoval, že by byl zoufalý, kdyby se jí znelíbil. Už pět měsíců po svatbě byl přitom desátekrát se vězněn pro přehnané libertinství, rouhání a hanobení Kristova obrazu. V létě 1764 se stala jeho milenkou herečka italského divadla. Následuje poměr s kurtizánou Bovo Cionovou, pak s několika tanečnicemi z Královské hudební akademie a v roce 1768 první velká aféra. Aby měl vedle dlouhodobějších vztahů prostor i na paralelně probíhající pletky, pronajel si desáde několik domů. A právě do jednoho z nich v Arkue přivedl 3. dubna 1768 žebračku Rózu Kellerovou, vdovu po cukrářském tovariši. Tak jako v případě dalších skandálů Markýze Desáde, i arkejský případ nabyl později oproti skutečnosti už nesmyslně obludných rozměrů. Pravděpodobně se vše se takto. Markýz nabídl Kellerové velmi dobrý výdělek za to, že mu uklidí pokoj. Desáde vždy platil holkám velmi dobře. Tak to aspoň později u soudu říkala Kellerová. Desáde tvrdil, že dal Roze jasně najevo, že půjde o libertinský podnik, tedy že přísné mravy půjdou stranou. Tak nebo tak, Kellerová dostala od pana Desáde výprask důtkami, ke kterému se tak Markýz před soudem přiznal. Ostatní obvinění, pálení voskem, údery holíči, zranění perořískem, o nich se pak hovořilo, neodpovídají realitě. Na druhou stranu byla Róza při každém odporu vystavena sádovým výhruškám. Nakonec Kellerová z domu utekla a od žaloby neodradili ani peníze, které ji nabízel Markýzův sluha. Ačkoliv byla Markýzova vina poměrně neprůkazná a vzhledem ke svému postavení měl desáde za sebou mocnou ochranu, Celá věc se dostala k vysokým soudním instancím, takzvanému hrdelnímu soudu. Tak tomu totiž chtělo tehdejší veřejné mínění, které už mělo dost schovývavosti k často mnohem horším přečinům a zločinům lidí z vůčných jmén. K tomu navíc přistupovala i předpojatost jednoho z prezidentů soudu a skutečnost, že Marký si ke své akci zvolil ten nejhorší možný den, velikonoční neděli. Jako by se chtěl vysmívat utrpení Krista. Erotický šílenec a pitvač žen, taková o něm byla dlouhá milná představa, která také bohužel vyvolávala ke škodě krásné literatury, filozofie a vědy nepříznivou zaujetost vůči jeho dílům. Ovšem jeho sadismus byl charakterizován antisociálními, nikoli zhoubnými reakcemi. Projevoval se a to v kombinaci s masochismem významnými, ale zdraví na pak existenci obětí neohrožujícími činy jenže de Sade byl nadán geniální vědeckou představivostí a proto je jeho dílo skutečným muzeem sadomasochistické perverzity. Jde o vědeckou práci, byť v podobě prozy a poezie a je třeba ji jasně oddělovat od Markízova života. Při hodnocení jeho vztahu k ženám je nutné podotknout, že Markíz žádal stejnou svobodu pro ženy i muže. Za Rozu Kellerovou si Sade poseděl pár měsíců ve vazbě. Před sebou měl osudový skandál svého života, když byl 27. června 1772 na návštěvě v Marseji, zorganizoval spolu se svým sluhou schůzku se čtyřmi děvčaty. Na něj došlo k aktivnímu i pasivnímu byčování. Bytí, přivazování i homosexuálním stykům. Horší však bylo, že Marký s ženám prodával anýzové bombóny s příměsí kantarit, tehdejšího afrodiziaka. Vzhledem k tomu, že jedna z dívek snědla celou bombonieru, jevila známky otravy. Po její žalobě byly Desáde a jeho sluha obviněni ze zločinu travičství a sodomie. Byli však včas varováni a uprchli. A tak byli 12. září popraveni a spáleni. Ovšem v nepřítomnosti. O rozsudek údajně Desáde okomentoval: Hrome, jsem tam, kam jsem se chtěl dostat. Jsem pokryt potupou a mrzkostí. Nechte mě, nechte mě, musím z toho ejakulovat. Rozsudek byl později zrušen pro absolutní nedostatek důkazů. Přesto čekalo na Markíze v následujících letech několik zatčení a mezi nimi různé další skandály. V roce 1778 se mu ještě podařilo za pomoci své manželky uprchnout. Byl však opět zatčen na svém zámku Lakoste a z vězení ve Vincené ho pak roku 1784 převezli do Bastily. Zde napsal mimo jiné 120 dnů Sodomy, Alinu a Valkúda, a první verzi Justíny. Výkřiky z okna v Bastile ubíjejí vězně a vyhazováním papírků, na kterých podrobně popisoval mučení v pevnosti, se přitom pokoušel bouřit lid. To vedlo později k hypotéze, že to byl právě Desáde, který vyprovokoval útok na Bastilu 14. července 1789. V tu dobu však jež markýz v pevnosti nebyl. Jeho chování vyvolávalo v napjaté politické situaci vážné obavy, a tak ho již počátkem července z Bastily odvezli. Po zrušení královských zatýkačů byl 2. dubna 1790 osvobozen. Za dobu věznění ve Vincén a Bastile napsal Markýz desítky dopisů. Nalezený soubor představuje na 180 textů, které svou úrovní vysokoční nad běžnou korespondencí a odhalují nový aspekt jeho literárního génia. Větší část z nich je adresována Markýze Desáde. I v listech Sáde dokazuje, že nejen svým náhledem na realitu, ale i prací se slovem předběhl svou dobu o sto let. Manželce například píše Tvoje matka musí být doopravdy opilá nebo šílenec zralý na spoutání. Ta hnusná žena musí mít zažívání skažené čísly. Jsem přesvědčen, že kdyby zemřela před irupcí a kdyby ji otevřeli, vyšly by jí z vnitřnosti miliony čísel. Nebo Nedovedu si srovnat v těsném prostoru svého mozku, že prostý akt objednání pouzdra může vám podrážděti nervy, které upozorňují duši na pocit bolesti. Pokládají vás, jak tvrdíte, za blázna. To právě nechápu a nemohu připustit, že by objednání velkého pouzdra malou ženu mohlo vyvolat narušení pinerálního tělíska, které my ateističtí filozofové pokládáme za sídlo rozumu jaký byl vztah pana k francouzské revoluci, v dopise z 28. prosince 1791 vysvětluje své postoje advokátu Joffrey Dimu. Jsem anti -Jakobine. nenávidím je k smrti, zbožňuji krále, ale hnusí se mi někdejší zneužívání moci. Miluji obrovské množství článků ústavy a jiné se mi příčí. Chtěl bych, aby byl šlechtě vrácen lesk, protože ničemu nepomáhá, že o něj byla připravena. Chtěl bych, aby král byl hlavou národa. Rozhodně nechci národní schromáždění, ale dvě komory, jako v Anglii, což dává králi umírněnou autoritu, vyváženou součinnosti národa, nezbytně rozděleného na dva stavy. Třetí je zbytečný, proto ho rozhodně nechci. To je mé vyznání víry. Co tedy teď vlastně jsem? Aristokrat nebo demokrat? Laskavě mi to pověste, advokáte, protože já opravdu nevím. Sáde se účastnil prací na reformě pařížských špitálů. V srpnu 1793, kdy byl předsedou sekce Pique, však odmítl dát hlasovat o návrhu, který považoval za nelidský. A tak byl obviněn z umírněnosti a jako bývalý markýz 8. prosince zatčen. Právě v době revolučního teroru Sade nejzřetelněji prokázal, že opravdu není předlohou krutých hrdinů vlastních románů. V nich mohla jen společnost napříště rozpoznat a nenávidět obraz vlastní ukrutnosti. Jen náhoda, neúplnost spisu způsobila, že občan Sáde neskončil tak jako jeho spoluvězni pod gilotinu. Sáde byl sice v říjnu 1794 propuštěn, ale jeho svoboda trvala pouhých pět let. Tentokrát je jako autora erotických románů zatkla pro změnu policie konzulátu. Po 25-měsíční vazbě byl definitivně převezen do ústavu Charénon San Maui. Markýz z desádé zemřel 2. prosince 1814. 30 let svého života strávil ve vězení.